Ačkoliv první březnová sobota vytáhla díky krásnému počasí spoustu lidí do přírody nebo na cyklový let po okolí, mnoho z nich dalo přednost zábavě ve vinném sklepě. A nejen takhle dajaké. Velkopavlovické vinařství Balón totiž hostilo již 55. ročník výstavy vín tamních zahrádkářů. Je to 55. výstava ku příležitosti 50. let oslav města Velké Pavlovice. Jaké ceny jste udělovali? Tak byly tady tři hlavní ceny, a to byl šampion bílých vín, šampion červených a šampion růžových vín. Z červených vín byl šampion místní vinařská firma pan Miroslav Mikulica. Z růžových vín to bylo vinařství z Velkých Bilovic a bílé víno vyhrálo pan Hucký z Moravan. Týden před samotnou výstavou hodnotilo 9 pětičlenných komisí soutěžní vzorky. Hodnotili jsme vína s soborovým systémem, hodnotili jsme přes 300 vzorků v 9 komisí, v každé komisi bylo 4 až 5 degustátorů, takže to byl dostatečný lichý počet, kteří můžou rozhodovat o vínech. Byly tady rozličné odrůdy, a byly odrůdy jak ročníku 2016, tak mladé odrůdy, tak starší vína. A celkově ta kvalita těch vín, která tady jsou, dá se jsou vyšší, jak je průměr nebo tak nějak. Hlavně ten ročník 2016 je vynikající, protože jsme tady poznali spoustu vín, které mají takový typický buketní vína, extraktivní, to znamená těhnatý vína. Jsme velmi spokojení, i hosté, kteří jsou tady na dnešní koště, kvitují vysokou kvalitu zde jako vystavených vín. A jsou to vína z Modrých hor nebo i odinut? To jsou vína, a dá se říct, celé Moravy. Potažmo od Znojma přes Dolnokounicko, přes Mikulovsko, přes samozřejmě Velké Pavlovice, Velké Němčice, Velké Bílovice, Podluží a Mutěnicko. Takže je tady prostě celá škála vín, který teda prakticky každý víno je, dá se říct, charakteristický svým terroirem, a jako návštěvník si může porovnat vína z jednotlivých oblastí. Kromě bílých, růžových a červených vín mohli návštěvníci ochutnat také archivní Riesling vlašský ročníku 1967 od Miroslava Zajíčka z Horních Věstonic, nebo specialitu víno marhulové neboli meruňkové. To dodal předseda velkopavlovických zahrádkářů Pavel Lacina. Vždycky meruňky byly dominantou Velkých Pavlovic. Byly větší dominantou jak réva, takže jsme si řekli, meruňky jako takový jsou, dá se říct, nějak dávaný na druhou kolej, tak jsme chtěli z nich, z těch produktů, vyrobit jako meruňkové víno, tak se nám to předloni podařilo. V první fázi jsme udělali jenom asi 500 lahví vína, okamžitě to bylo roztrhané. Další rok jsme udělali větší množství vína, zase se to líbilo. Je o to velký zájem, teďka je syn, který prakticky je strůjcem tady výroby tohoto vína, je na světovém veletrhu v Japonsku, kde máme kontrakty na větší množství meruňkových vín. Musím
Ve vinařství Balon, kde se výstava a přehlídka vín konala, panovala skvělá nálada také díky cymbálce i dobrotám, které se snoubily s hodnocenými víny. Co jste dneska už ochutnala a co se vám líbilo nejvíc? Tak ochutnali jsme bílá vína, teda máme radši suchá, bylo tady hodně sladkých, ale dobré vzorečky a nejvíc teda červené zatím, no, tak svatovavřinecké, nás tady teda oslovilo od několika vinařů, modrý Portugal, výborné vzorečky. Začal jsem s víny bílými, většinou piju suchší vína a myslím si, že ta nabídka, která tady je, obecně je velmi dobrá. Ostatně nikdy jsem neudělal špatnou zkušenost tím, když jsem se zúčastnil akcí ve Velkých Pavlovicích. Vždycky jsou vína skvělý, perfektní, udělaný s perfektní péčí, chutnají mi. A vy nejste domácí? Nejsem domácí, já sem jezdím, nechci říct, jestli z nedaleké nebo daleké, ale z Jihlavy. Přece jenom nějaký kousek to je, ovšem tady se to nikdy nenechám ujít. Jakmile se nějaká akce děje, musím tady být. Já jsem tady hostem samozřejmě a ctím to, ale chci si prostě prověřit a jinou oblast, jak je Podluží třeba, to je to Velkopavlovická oblast a snažím se tady najít prostě takovou cestičku v těch červených vínech, protože Modré hory něco znamenají, takže zkuším tady takovou konkurenci, no, ale líbí se mi tady ty červené vína, opravdu. Velké Pavlovice letos slaví výročí 50 let od povýšení městyse na město. A právě výstava vín, kterou pravidelně pořádají tamní zahrádkáři, je jednou z akcí, jejíž historie sahá ještě dál. Jménem města Velkých Pavlovic bych chtěl především poděkovat členům zahrádkářského svazu, kteří se o tuto výstavu postarali s pílí a s úsilím hodným mladých chlapců a jinochů, neboť výstava dá spoustu práce, zhánění, organizování a vzhledem k tomu, že opravdu svaz zahrádkářů, tak jako v podstatě všechny organizace tady tohoto typu už stárnou a mladí do toho moc nejdou, tak opravdu, jak se říká lidově, širůk důle, klobouk dolů opravdu před chlapama, že to dotáhli do takové fáze, jaké to je a že se tady sešlo těch přes 500 vzorků. Přeji pavlovickým vinařům, aby jim vyšel letošní rok 17 minimálně jako 16, kdy ty bílá vina jsou v historii nejlepší, byla nejlepší cena hrozdu, takže z chutí do letošního roku a vám všem hezké odpoledne.